Zdravím všechny, mé jméno Hendis, já vás vítám u dalšího day vlogu dneska. Tipuju, že je 26. Takhle, je pondělí, momentálně máme asi 7:30 večer a plán je následující. Jelikož se nám blíží prosinec a na prosinec jsem si sám sobě slíbil, že zkusím hecnout ty 4 videa denně. Tak je to velice jednoduchý. Dneska si natočím videa, který vydám zítra, což znamená, že ještě je listopad, ještě můžu, nebo takhle, já můžu jít potom, ale ještě jedu 1 až 2 videa denně, možná 3, ale day vlogy musím dostříhat, abych zkrátil ten schluz a následovně, prosím, pěkně, nebo takhle, ještě předtím, mám v tom guláš, ještě předtím tady uklidím tenhle ten bordel, který tady vznikl díky unboxingu včerejším na tady Apple Watchky. Během toho, co vy budete koukat na tenhle ten day vlog, tak na 100% už bude unboxing na Apple Watchky na mém kanále. Takže se běžte podívat na kanál Hendisovo doupě, budete to tam mít. Všechno to znáte už přece. Nemusím tady nic opakovat. Takže to tady uklidím, něco sežeru možná a půjdu natáčet, jo. Za hodinu začíná prodej jednoho mobilu, na který je sleva 7000, takže stojí jenom litra. Já ho kaufnu, protože je to Android, některé věci bohužel přes iOS nejdou udělat. A mobil s Androidem, kámo, 2Kčkovej mobil s Androidem za 1000 korun prostě beru hnedka, protože to se strašně moc vyplatí. Samozřejmě jsem včera z Blindboxu neodjel jen tak, takže mám tady pár věcí na unboxing, co si budem. Konečně je doma pardál. No, s tím si někdy jindy na videjko pohraju. Teďka jdu, prosím pěkně, natáčet. Ale nejdřív uklidit. OK, tak nic jako mobil na CZCčku nebude, protože jim spadly servery a vyprodalo se to během 2 minut. Teď se mi až načetla ta stránka a je to vyprodaný. Před 2 minutama to spouštěl jim, bum, rázem je to vyprodaný. Kámo, mobil prostě za litra, což je úplně šílenost. Nevím, buď počkám někde na nějakou jinou slevu, nebo prostě napíšu časem nějaký firmě, až to bude akutní mít ten Android mobil, zatím to bylo spíš taková spontánní věc, ale bylo by to cool, kdybych to stihl. Shit! Samozřejmě, že já to nestihl. Se tady ještě akorát koukám, jestli náhodou něco takového není nálze. Já jsem velikánský idiot. Ok lidi, za 6 minut máme 11 večer, já to tady půjdu zalomit. Sestříhal jsem videjko na zítra, bohužel day vlogy jsem žádný nestihl, což je chyba. Takže zítra v úterý budu zase makat o 106 a prostě přes víkend asi budu muset nahnat ty videa, nebo já fakt nevím, jak to chci udělat. Ale musím dohnat ten skluz. Každopádně to bude všechno pro dnešní day vlog, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte zanechat like, pokud jste nový na kanále samozřejmě. Odběr vám to jistí. Tady máte odkaz na doporučený videa, tady máte odkaz na koupení merče, který, jelikož jsou Vánoce, tak je docela na dračky, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže pokud si přejete můj merč k Vánocům, tak bejt vám, abych za těma rodičema nebo Ježíškem zašel co nejdřív, protože brzo může zmizet. Mějte se krásně, uvidíme se zítra a zatím čau.